Co je to informační gramotnost? Pro jedny možná prázdný pojem, pro druhé kompetence nutná pro aktivní účast v 21. století. Každý den pošleme prostřednictvím internetu řádově stovky miliard e-mailů. Z toho je více než 70% spam. Každý den nahrají uživatelé Facebooku asi 250 milionů fotek. Každou minutou je na YouTube nahráno více než 100 hodin videa. Opravdu velké množství informací, které narůstají každým dnem. A kdo se v tom má vyznat? Google? Tento dle mého názoru zvládne až za desítky let. Knihovníci? No, ani ti nejsou všemocní. Nejlepší bude, když se v tom velké množství informací pokusíte vyznat sami. A v tom vám chceme pomoct. Připravili jsme pro vás sérii inspirativních videí, které by vám měly pomoct se v tom informačním chaosu lépe vyznat a získané informace využít ve váš prospěch. A na co se můžete těšit? Výhody informační společnosti využíváme každý den, ale my vám ukážeme, že informační společnost může mít i své stinné stránky. Podíváme se na boj s prokrastinací, věčné téma nejen studentů, ale i těch, kteří mají své studentské léta již dávno za sebou. Ukážeme vám, jak si zorganizovat informace ve vlastní hlavě pomocí myšlenkových map. 3 miliardy dotazů realizovaných jenom prostřednictvím Google každý den. Společně si uděláme krátký exkurs do historie i aktuálních trendů vyhledávání na internetu. Rozšíříme vám obzory v problematice Open Access, tedy volného šíření informací a vědeckého poznání prostřednictvím digitálních technologií. Na příběhu datasexuálky poodhalíme tajuplně znějící téma digitální sebekvantifikace. Určitě si nenechte ujít téma hodnocení informací, které je důležité v kontextu enormního nárůstu informací, které dnes a denně konzumujeme. Toto téma pak posuneme ještě o krok dále, a to problematikou kritického myšlení, kritického čtení a interpretace nejen odborného textu. Studenti určitě ocení praktické rady, jak napsat dobrou diplomku. Pokud už mluvíme o diplomových pracech, nesmíme vynechat ani téma citování a ožehavé téma plagiátorství. Zajímavým a užitečným tématem je vizualizace informací, ve kterém vám ukážeme, že to není jen o grafech, obrázcích a dnes tak moderních infografikách. V kontextu práce s informacemi nesmíme zapomenout ani na prezentační dovednosti. Ty nám umožní efektivní komunikaci nejen na konferencích, v pracovním životě, ale i v běžném rozhovoru mezi čtyřma očima. Píšete do šuplíku? Nedělejte to. Raději se podívejte na naše skvělé video o self-publishingu. Každé z videí je poutavým úvodem do dané problematiky. Pokud vás téma zaujme, odkáže vás na další zdroje s detailnějšími informacemi. Tak na co ještě čekáte? Přihlašte se k odběru našeho kanálu a zlepšete vaši informační gramotnost.